Ahoj lidi, tady Sedy a jsme tady u dalšího dílu z World of Warcraft. Konkrétně u druhé série, kdy vlastně už přecházíme na jiný kontinent, no spíš jinou planetu. A teď nás čeká vlastně cesta na Outland. Dělám to tak, že pravděpodobně dojedeme vlastně k našemu Flightmasterovi, který nás tam dopraví nás v bráně, přes kterou my projdeme a přejdeme vlastně na původní domovinu, odkud vlastně přišli orkové, kde se vyvinuli, kde žili, kde se potom poddali plamené legie a pak vlastně přišli na tenhle ten svět. Doletíme teda k bráně. Be careful. A rovnou se cestou pokocháme vlastně prostředím a těma zeměma, kolem kterých poletíme. Zatím letíme teda přes Elven Forest, což je teda hlavní území Aliance, konkrétně teda území lidí. Co nás čeká v této druhé sérii? Projdeme si několik zón na Outlandu. Děláme to co nejrychleji, protože Outland už je přece jenom jedna z vlastně je to teď konkrétně nejstarší levelová zóna, která funguje už, jestli tak můžu tipnout, 10 let, což je docela už dost. 10 let jedny a ty samý questy, nic se tam nezměnilo, od vydání Burning Crusade, tak vlastně v té době je ta zóna nezměněná. To, co jsme dělali doteďka, je částečně změněná za prvý mapa, za druhý questy jsou novější, lepší, ale co se týče toho Outlandu, tam je to fakt starý, tam je to fakt ve stylu zabij 10 prasat, dones mi tuto tašku a tak dále, nic záživného. Každopádně, proletíme to co nejrychleji, uděláme dostatečný level, pokusíme se ho udělat pomocí gangů a sem tam si budeme plnit nějaký ty úkoly. Takže přemýšlím, že bychom to asi zvládli tak, že bychom udělali jenom tu základní zónu, což je Hellfire Peninsula, a tam právě na tom budeme aspoň tak trošku demonstrovat, jak vypadá Outland. S Outlandem jste se určitě mohli setkat ve Valkavsu trojce. Vlastně konkrétně to bylo v datáči Frozen Throne, kde vlastně jste tam procházeli s krvavýma elfama a Skeletasem, kde jste utekli do té země a pomáhali jste Illidanovi. Illidan tam stále je. Illidana porazíme, to se potom zase třeba přepnu, až dokončíme Outland. Tak se potom zase přepnu, uděláme zase nějaký speciál ohledně raidů. Takže projdeme už i Black Temple, Sunwell a tady ty různý raidy. Doufám, že to půjde odsolovat, protože některé raidy, jak už jste mohli vidět v předchozích dílech, třeba Blackwing Lair bohužel nešel vysolovat, nebo by to trvalo aspoň hrozně dlouho, protože tam musíte dělat několik věcí najednou a to se v jednom člověku dělá blbě. Dobrá, my doběhneme teda k té bráně, už je to kousek. Doufám, že nás cestou nebudeme otravovat. Aj, no, přesně o tom mluvím. Já to tady jenom prolezu kolem těch motoráků. Projdeme skrz bránu a ukážeme si právě, jak vypadá Draenor v jeho podobě, kdy byl totálně zničený tou plamenou legí. Každopádně pokusím se během toho, že bychom chodili třeba nějaký ty dungy, a cestou bych si třeba teď určitě v 60. levelu si koupím meditacího mounta, takže si můžeme prolítnout ten
ten Outlands tak nějak trošku z vejšky a prohlídnout si ho pořádně. Nicméně se ho budu snažit zaznamenat tak nějak po dobu toho levelování. Tak, jsme tady. Úkol jsme si vzali a teď stačí jenom projít skrz tady ten portál. Nuže. Jdeme tam. Tak, dámy a pánové, vítejte na Outlandu. Můžete vidět masivní brána z druhé strany, kterou vybudovali orkové na rozkaz Gildara a pomocí vlastně zajatých drenájů, který tady žili a ještě žijí, tak vlastně pomocí jejich duší otevřeli tady ten portál, jelikož ten portál je poháněný Felem, což je ta démonická síla. Ta právě je poháděná živými dušemi, takže právě proto ten Fel čerpá právě z toho života. Nicméně, my tady máme docela problémy hned u brány s plamenou legí. Když se vyhneme a pokusíme se tak nějak se dostat dál do mapy, tak aby jsme nemuseli se tady střetávat s nekonečnou invazí démonů. Takže my teda kontaktujeme našeho velitele, který to má tady na starosti. A prošla s náma i Horda. Momentálně teďkon tak nějak spolupracujeme. Jenomže to ta spolupráce se zase trošku zkomplikuje, že já vlastně od té doby, co mi opustíme bránu, tak si zase jede každý sám na sebe. Tak a on nás veme právě do základny, ze který začneme něco dělat. Můžete si všimnout těch létajících skal tady roztříštěných částí kontinentu. Dole nekonečná nicota, protože ta planeta je totálně na hadry. Když se podíváme na mapu, tak můžete vidět, že není tady zvýrazněný ani žádný moře, je to prostě jeden velký letající kus šutru, prostě roztříštěná planeta. Okolo té planety se nachází dalších několik planet, na kterých se určitě taky nacházel kdysi život, než to legie zlikvidovala. Každopádně, tady v té zemi, ještě předtím, než vlastně legie přišla, tak tady působili drenájové a orkové. Orkové byli sice drsný národ, ale do žádných velkých válek se nevrhal. Když už s někým válčili, tak to byli ogři, který taky pochází tady z té země. A drenájové nejsou přímo z Drenoru, i když se teda ta planeta pojmenovala po nich. Drenor byl totiž jejich útočiště. Byla to planeta, kam oni utekli, aby se mohli schovat před legií, které velel právě drenajský velitel Kilijaden a Archimond pod vedením Sargerase. A určitě s těma dvouma ještě nějakou čest mít budem. Určitě budeme mít čest s nima. Nicméně, my se tady pohovoříme s maršálem, který má na starosti tady tu držabu. Ten nás tady tak nějak rozhodí po té základně, je trošku zničená. Jelikož ta základna už tady, tady nestojí chvíli, ta už tady nějaký pátek je. Dejme tomu, že nám se podařilo tu bránu otevřít teďkon znovu,
aby jsme pomohli našim zajatým jednotkám na Outlandu. Ty jednotky tam prošly hned po tom, co byla poražená horda a vlastně Gildan byl zabit. A vlastně potom, když byla horda poražená, tak pár aliančních vojsk prošlo bránou, aby ji natrvalo zavřeli z druhé strany. Nicméně, o několik let později to zase někdo otevřel. Tak, můžeme říct nějaký příběhy o Son of Lothar. Blablabla povídá, že vlastně všichni ti chlapi, kteří jsou právě v tom klanu Son of Lothar, synové Lothara, tak právě jsou pod vedením čaroděje Khadgara, který byl učeň posledního strážce Mediva, a pak dále paladina Turaliona, kterýho si určitě budete pamatovat všichni. Pokud jste četli někdo knížky, tak Turalion byl rádoby snoubenec jedné ze sester Windrunnerových. Pokud se nepletu, tak Windrunner sestry jsou tři. První je určitě Sylvana, s tou ani nemusím vůbec přibližovat. Sylvana si jasnačka. A pak tu máme právě ještě Veresu Windrunner, která je stále živá. Veresa je právě jedna z těch hraničářek, která patří teďkon k nezávislým elfům. Myslím, že se nepřidávala ani ke krvavým. A momentálně teďkon působí Dalaránu po boku svého manžela Ronina, kterého můžete znát teda z příběhu Den draka, hledně knížek. Tak, my zatím takhle probíháme okolo té základny, pozbíráváme nějaký úkoly, kontaktujeme několik velitelů, nějaký hlídky. S Turalionem bychom měli být ještě čest v Legionu. Alespoň do posud, tam nějaká zmínka o Turalionovi je. Byl to prostě alianční paladin, který měl na starosti tu invazi a ten útok na bránu z druhé strany, i když věděli, že už se zpátky nevrátí. Dobrá, máme zatím první úkol, projít do tohohle, sbírat nějaký železo. Takže na druhou stranu, do toho si nepůjdem. Páne, jo lidi, podívejte se na to, já už můžu lítat. Aniž bych se něco učil, už můžu lítat. No, věřili byste tomu. Takže, to levelování bude krásně, protože nemusíme vůbec nic dělat, přeletíme na svoje místo. Můžete vidět, že od našeho dalšího levelu už prostě druid se mění. Už se dokáže měnit prostě i v letecké jednotky. Tak, tady můžete vidět orky, kteří jsou tak trošku jinačí, než jste zvyklí z našeho světa. To je proto, že oni právě to jsou ty, co vypili tu krev a na férovku se přidali k vlastně k legii. Nicméně orkové, kteří vypili krev, jsou zelení. Ty jsou červený a neustále z nich trčí nějaký trny. A bohu, co z nich ještě to. Tak, máme pozbírat několik kusů železa. Co dál? A nějaký dřevo.
že to budou potřebovat na nějaký opravy a podobně. Do toho musíme zabít několik tady těch orků, konkrétně 20, no tak ještě jich pár bude. Osm železa ještě. Každopádně je to vofous, ale jsem dostal na prdel. Tak, ještě kolik toho potřebuji? Ještě tři. Tři železa a nějaký to dřevo. Jo, těch ještě pět. Budu muset víc hledat. Nicméně schválně, jestli můžu lítat i na jinačích mountech. Jo, můžu. Aniž bych se to učil. A dokonce už od 58, což je velice prapodivné, ale nevadí. To je možná tím, že jsem s druidama výhodu v tom, že se mi automaticky vlastně ty cestovní formy levelujou a přiučujou se, takže vlastně jak mě dosáhnu levelu, tak už ten spell umím. Na vanile jsme si museli všechny ty spely učit od trenéra, tady je dostáváme tyhle automaticky. To kouzlo to prostě ztratilo v tom, no. Každý level jsme se museli vracet do města a naučit si nějakých pár spellů. Těch spelů bylo daleko více než teďko. Ale furt je ta hra hratelná, to je hlavní. Já se musím vyléčit, nebo to bylo asi trošku hubu. Tak, zrovna budeme potřebovat ještě dva, jak to vypadá s tím železem. A tady jich je nějak moc, já to zkusím trošku obejít. A navíc ani nemusím, pokud se chci změnit vtáka, tak ani nemusím nic vyvolávat, že to nemá žádný cooldown, prostě na ferovku se změním a je to vyřešení. Tady ty pokácím, zbytečně mi tady brzdí cestu. Dřevo bychom teda měli pozbírat, jelikož mi už tady to zhaslo, už to nejde sebrat. Tak dřevo máme pozbírat, když už bývá jenom železo, nebo ani železo už mě nesvítí. Dobrá, takže stačí jenom pokácet už jenom jednoho orka, tak to je. Tady někdo vyřvává ve své orštině Nazgrel, Pej. Jestli se nepletu, Nazgrel by měl být horde, člen hordy, ale hordy z našeho světa, ne tady ty zblázení démonama. Ale to si konečně úplně jistý, ale myslím, že Nazgrel je právě ten, co má na starost invazi na Pandáry, ale to si ještě si potom ujistíme. Nicméně, přeměníme se, přeletíme. Žádný dlouhý cestování, paráda. Takže máme kontaktovat hlídku tady v té věži. Tak kde je?
tady chodí. Takže s ním rovnou pokecáme. Well met. Life bless you. Go with honor. Dobrá, právě jestli se nám zprovoznili nějaký dungy. Ano, zprovoznil se nám teda Blackrock, ne, ale Hellfire a Rampage. Jestli znáte Hellfire citadelu, tak to byla právě ta citadela, ve který se všichni orkové sjednotili a tudy vlastně procházeli. A tam je nám letí nějaký Death Knight, ne? Monk? Dobře. Tady se sjednotili a tady se vlastně sešikovali v jednu obrovskou armádu a pak pochodovali přímo na portál, který tam je vidět, ta jeho silueta v pozadí. Tak my teda odezdáme ty úkoly. Myslím, že to bylo v té věži. Nicméně ten naš lítací mount bude rychlejší časem. Teď to je takový základní, ale i tak to stačí. Člověk teda aspoň za něco. Třeba v těch nových datadiskách, jako je třeba Pandárie, Draenor a tak dál, tam můžete lítat, až když dosáhnete maximálního levelu. A musíte splnit speciální achievementovou linii, abyste se vůbec mohli naučit lítání. Je to schválně asi, nevím, proč tak udělali. Každopádně hodně hráčů to hantilo, mohli si ty achievementy získat dřív, než bylo povolený. Lítat vždycky bylo od nějakého peče. A vlastně od té doby, co to je povolený, tak už to lidi měli splněný a teď už tam lítají na férovku. Až na mě teda. Já furt chodím po svých. A tady tam je nějaká kavalérie. Dobrá, vezmeme to. Vezmeme to rovnou na ty úkoly, co nám svítěj. Teď to je paráda, žádné překážky, žádné obíhání přes cesty a tak dále, prostě letíme rovně. Takže naším úkolem teď je sebrat talisman od... Tady to vykonujeme přímo od nějakého důstojníka orstýho. Máme tady jednu ze základem původní hordy. A kde pak ten talisman máš? Tak to je důstojně, tady to musím najít. Kde by mohl být? Ej. Jau. Tady můžete vidět, jestli tady oko. Pod názvem Oko Killroga. Píše se to jako Killrog, ne? Killrog? A to není ten krylo, který má to oko. Zase nějaký jiný asi. Jak kdyby mohl být ten talisman, není to náhodou v té základně. Aby jsem se mohl dostat horem, jen tak to zčeknout. Ne, nemůžu, dobře. Žádný vstup dovnitř. Tak ne, no, to budu muset fakt prosníkovat. Musíme udělat strategii a vlastně kýčiči. Děláme sníky čičí a projdeme teda do prostředka, jestli tam náhodou teda nějaký ten důstojník nebude. Ne. To je nějaký warlord, ale určitě, je, oni mě vidějí, jo. Ne,
Oni ho u sebe měl kdokoliv vlastně víceméně. Takže já se dostanu ven. Vzdáme úkol v dalším táboře, tady to bude docela rychle. A uvidíme, jak dlouho se nám bude hledat ten dunk, zatím jsem tam teda jedinej. Vlastně záleží na tom levelu. Taky v těch hodinách, co natáčím, tak přece jenom asi moc lidí nechodí. Přece jenom jsou to skoro na půl český servery. Že tak můžu říct podle komunity. To bychom měli. Jednoho máme hotovýho, druhý úkol máme zde. Teď se to poměrně chce. Ty si říkám těch talismanů 12, to takže ten ti nestačil. Teďko něco s věžema, jo. Dobrá, máme tady úkol asi, že chce podpálit ty věže. To je blbý. Tak, média mě vždycky zachrání. Ty talismany jim pozbíráme. A co to běž? Jak ji zapálím? A můžeš zapálit tu věž. Requires hot blaze. Kde? Ne? Ach jo, to je prapodivný. Forge Tower Market. Forge Tower. Takže pájení ty orkové patří pod klan Bleeding Hollow, což je teda klan Kiloroga, jak jsem říkal, Dead Eye. S tím budeme mít čest potom v dalším datadisku. Ty vole, co mám tady do prdele dělat zase? Zapal něco. Použij tohleto. No. Cesta slávy, co to kurva chci. To se po mně. Mám asi špatný ten, takže tohle ten sud mám používat. Ne jo. I'm out.
Pozbírám aspoň ty. Aspoň ty. Talismany. A já to hned zjistím, co s tím mám dělat. A já už možná vím. Ale než získám ty talismany. Hele, nemáme to oko. Tak už možná vím, co s tím stačí, jenom ale... Těch talismanů budu ještě potřebovat pár. Počkej, nech mě aspoň se vyléčit. Tak, 7 z 12. Dobrá, tohle nebudu potřebovat. 7 z 12. A zůstanu si Mervedovi, ten má větší výdrž. Nic, tak se tady ty. To by bylo. Teď potřebuji si teda tohleto zlikvidovat. Já zkusím, hele, panda. 62 panda. Necháme pandu bejt. A já musím zlikvidovat ty věže. Akorát potřebuji si tě. Já mám za to, že bychom mohli využít tamhle toho cápka, jestli by nás tam nehodil letecky a my bychom to házeli z toho hypogryfa. Co můžu udělat pro tebe? Buď opatrný.
to meet you. Nenabízíš? Safe travels. Co ty? Greetings. Taky ne. Go with honor, friend. What can I do for you? Off with you. Ty nám nabízíš, aby jsme to zničili, ale jak to mám zničit, když nemůžu lítat. Feel free to browse. Good luck, friend. To zkusíme tady u té věže. Jestli to něco udělá. Přestaneme tady na tom kopci. A zkusíme to zmáčknout. Chybí mi nějaký Zergot Tower. Musím být u ní, pod ní. Aj! Co to je? Jo takhle, já vystřelím světlice a přiletějí trpaslíci na gryfech a vybombardujou to. Pěkný! Že stačí teda doléčit toto, hodit tam ten sráč a... Já to rychle zdrhnu. Já potřebuji do... Já potřebuji leteckýho, leteckýho. Asi mi to přepne, až se zbavím kombatu, ne? A jo, takhle. Tak dvě věže máme teda zapálený. I když nevím, proč to zapalujeme, když ty věže jsou stejně zničený, ale nevadí teda, no. A tady už tam padnem. Se vylečit ještě. Tak a zbývají mi dvě věže. Tahle. A ta hlavní si ta dělá. OK. Tak věže by měly být, teď už jenom zbývá ta citadela. Nebo ne? Co musíme udělat vevnitř? Jaký sniky. Ne, dej pokoj. Asi ho musíme sundat.
Jeho brnění jsme potřebovali, dobrá. Nikdo na mě mluví. Oko si tady na mě mluví. Jdeme do toho dungu. Ten dunk je právě ta Hellfire Citadela, která tam byla. Light be with you. Be careful. Můžete v pozdálí vidět právě tu zemi, kde jsme. Tady to je druhá strana toho, kde jsme. Je tu látku, to se dá dobře prodat. Hlavně nám budou dobře levely skákat, když budu plnit ty questy zatím hned. A ty boci dávají hodně kůže. Nemůžu plátovou zbroj. Ty bedny musím sbírat. Já vím, že oni to sbírají kluci taky, ty. A má ještě jedna. Aha, hezky. Tak, já mám úkol splněn, všechny tři zásoby. Co tam ještě dál? Hlavy jednotlivých bossů budu muset sebrat. Hej! Máme tady prvního nějakýho watchkeepera. To je boss. Ten už patří k Shattered Hands, což je orský klan, který si utíral ruce a tím se nahradil zbraněma. Nemůžu tohle. Škoda. Tak první si máme hlavu taky, nebo tu zbraně ho vlastně.
Takže mám použít koně a já ne. Ej, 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 nechoď tam. Tyhle nic mi nespadlo zatím. Škoda. Takže tam se nám nachází další boss, což je teda tom drakovi. Takhle si ale představte ten masakr, že takovýhle dungy a raidy se chodí třeba ve 25 lidech. A úplně něco jiného než to, co chodíme teď v 5. Tam už se dbá na taktiku. Tak, tady máme další orky a bose, což je démon, kterýmu ty orkové tady slouží. Nic. Zase nic. Tak já mám za to, že jsme ten dunk prošli. Já mu něco mám sebrat. A neudělal jsem to. Ano, my jsme zapomněli na toho draka. A jeho hlavu budeme potřebovat. You have faced many challenges. Pity they were all in vain. Soon your people will kneel to my lord. Your time is running out. End of you. Hotovo, splněno, jeho hlavu máme. Stačím ho rovnou z kůže. Holá ruka, ne. Prsten, ne. Je PvPčkový prsten. No. Cítím draka z kůže. Já myslím, že se nemusíme vracet, nebo jo? Jo, bude za úkoly. OK. What can I do for you? A dostal jsem boty, aspoň něco. For the Alliance. Tak a můžeme ven z toho dungu. Nacházíme se zpátky v té stavě, kde jsme zůstali.
Ej, ne, ne, a. A do prdele. Dobrá, snad zdrhnu odsaď. Odevzdáme úkoly a myslím, že tenhle díl bychom mohli tady ukončit. A budeme pokračovat zase příště. Greetings. Have a good one. Need help? Light bless you. Tak to bychom měli, naše jednotky už jsou zelený, už mi trošku věřej. Že jsme friendly už. A my to tady ukončíme. Tak si takhle pěkně vyskáču nahoru a tady taky začne další díl. Takže jo, zatím se teda mějte, hledajte budky. Mějte se a čau.